Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen, z přímek se stávají zatáčky, točí se světcem na sračky, vedle mě zvrací princezna, nastavím dlaň a požehnám. Pro všechny jasný poselství, tomu se říká fatherství. Žádnou vzpomínku, skládám si obrázek, kámen po kamínku, včerejší produkce šla do bezvědomí, nastává dedukce, co na to svědomí. A už si vzpomínám, já byl jsem na srazu, s kumpány, který mám, patříme do svazu, vlastníme doménu, tak si nás rozklikni, Svaz českých bohémů. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen, z přímek se stávají zatáčky, točí se světcem na sračky. Vedle mě zvrací princezna, nastavím dlaň a požehnám. Pro všechny jasný poselství, tomu se říká přátelství. Za kterými se táhnou od školy problémy. V partě je blekota, je kota mekota, dost často hovoříme o smyslu života. Jako je třeba teď, mám tisíc otázek, na žádnou vzpomínku si skládám obrázek, z těžkých ran lížu se, včera jsme slavili svatýho Vyšuse. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen, z přímek se stávají zatáčky, točí se světcem na sračky. Vedle mě zvrací princezna, nastavím dlaň a požehnám. Pro všechny jasný poselství, tomu se říká přátelství. Svět zrychluje svý otáčky, sousedka peče koláčky, hlášen stav nouze nejvyšší, Habkové volají horáčky. Zástupy českých bohémů vyráží ven do terénu, šablí z kvalitního vína, bojovat proti systému. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě, na to nelze říci než, co je ti do toho. Jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sudě, na to nelze říci než, jinak to nebude. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě, na to nelze říci než, co je ti do toho. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sudě, na to nelze říci než, jinak to nebude. Jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě, na to nelze říci než, co je ti do toho. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sudě, na to nelze říci než, jinak to nebude. Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o sobě, na to nelze říci než, co je ti do toho. Tak jsme se tu všichni sešli. Jestli můžeš udělat přednášku. Takže o co se jedná? Průmyslová podlaha UDI, na které stojíte, jo? Něco lepší než klasická UDS, tedy podlaha. Všimněte si, že to není... Všimněte si palmy, netypický, netypický dekorační vzor. Ale máme to na rozetech UVR 200 až 300. Spojené styční kolíma diagonálama, zde spojkou otočnou. Poté zde je spojka pevná, změna. Změna. Diagonála s háčkem. A pak tatky stavěcí jsou klasické. Jo? Rozet se neukotvuje. Všimli jste si, že není kde. Jelikož nestojí. Klasická zajebaná překlíška. To vám řekne, že to je palmě, že úplně. Ale ať mluví o tom lešení, ty vole, to je. A půjdeme dál. Vážení, tak ta prohlídka právě začíná.